Po hvězdných branách tu máme další antickou technologii a tou je loď Destiny z třetího seriálu Stargate s podtitulem Universe. Každopádně jsme blízko další hranice, takže pokud jste ještě nedali odběr, tak do toho ať máme za sebou další milník. A pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte hodit like, hlavně sdílení a zvonek, abyste dostávali notifikace. Destiny je antická loď, která byla postavena a vypuštěna před více než 50 miliony let ze Země. Antici vypustili před Destiny několik automatizovaných lodí, z nichž každá měla vyrobit a zasadit hvězdné brány v mnoha galaxiích, kterými měly proletět, přičemž samotná Destiny plánovala následovat jejich cestu za účelem prozkoumávání těchto galaxií. Destiny proletěla nejméně 38 různými galaxiemi. Po zahájení tohoto procesu měli Antici původně v plánu počkat, dokud loď nedosáhne dostatečné vzdálenosti od Země, aby na ní následně nastoupili. Jenže kvůli dalším snahám, jako například o povznesení, se však tento plán nikdy neuskutečnil. Z toho důvodu Destiny pokračovala na předem naprogramované cestě na své cestě hvězdami. Samotná po miliony let. S příchodem expedice ze Země v roce 2009 má Destiny novou posádku. Samotná Destiny má relativně plochý a trojúhelníkový tvar. Levá a pravá strana je výrazně konkávní, zatímco zadní část lodi je konvexně zaoblená. Loď je velmi dlouhá a směrem k přídi se zužuje. Povrch lodi je pokryt vrstvou vrstev texturních prvků, včetně velkého počtu trojhlavňových zbraňových věží a protiletounových děl. Některé dveře v interiéru Destiny mají malý ovládací panel, podobně jako Atlantis, která má panely obsahující kontrolní krystaly, které ovládají některé z těchto dveří. Malé modré světlo na dveřním panelu označuje, že je zapnuté automaticky. Dále pak červené a žluté kontrolky indikují, zda jsou dveře zamčené nebo odemčené. Pod velkým kulatým tlačítkem ve spodní části panelu je 8 malých tlačítek s antickým nápisem, které umožňují ruční přepsání nebo změny kódu dveří. Destiny je schopna letu nad světelnou rychlostí, ale ne pomocí hyperpohonu. Podle všeho, i když se Destinin pohon skládá z 16 jednotlivých jednotek, zdá se, že podsvětelný pohon a FTL pracují na stejném pohonu. Pohon zabírá celou šířku zádi Destiny. Nedlouho po vytvoření hvězdných bran objevili Antici vzor v reliktním záření. Uznávajíc, že se vzor nemohl vyskytnout samovolně, Antici dospěli k závěru, že může jít o nějaký druh zprávy. Zpráva však byla fragmentována a nemohla být obnovena. Za tímto účelem věnovali celé generace úsilí do stavby Destiny, jejímž účelem bylo najít a znovu sestavit fragmenty a dokončit poselství. Jednalo se o konkurenční projekt s městskými loděmi, které měly stejnou misi jako Destiny a byly v rané fázi konstrukční fáze v době, kdy byla Destiny spuštěna. Automatizované lodě byly vyslány před Destiny, aby prozkoumávali vesmír a zasévali hvězdné brány během svých cest. Jejich záměrem bylo prohloubit své znalosti o vesmíru, ale od toho upustili, když začali zkoumat povznesení. Nicméně Destiny pokračovala v putování z planety na planetu, systém do systému, galaxie do galaxie, po desítky milionů let. Během své dlouhé cesty utrpěla Destiny značné škody. Ačkoliv je část poškození jednoduše zanedbaná, protože loď byla ponechána bez posádky mnohem déle než bylo zamýšleno, poškození z bitev jsou patrná, což dokazují četná porušení trupu. Štíty Destiny automaticky utěsňují porušení pomocí silových polí. Pole je však nedostatečné pro více poškozené části a proto byly přepážky automaticky uzavřeny a uzamčeny. Destiny má k dispozici spoustu pokročilých technologií, od hvězdné brány a raketoplánů přes energetické zbraně, nadsvětelný pohon, po solární kolektory a důležité energetické štíty.
Reaktory Destiny jsou poháněny absorpcí a ukládáním hvězdného materiálu prostřednictvím řady solárních kolektorů na spodní straně každého křídla. K dosažení tohoto cíle se Destiny ponoří do fotosféry hvězdy a absorbuje materiál během jejího průletu. Štíty umožňují průchod hmoty, aby se tak doplnila energie přes solární kolektory a zároveň loď chrání před extrémními podmínkami. Nicméně velké horké hvězdy, jako například Modrý obr, jsou na obranné schopnosti Destiny mnohem větší zátěží, aby se loď dokázala bez problémů dobít. Destiny může tyto hvězdy stále používat k dobíjení, i když ne bez poškození a značného namáhání štítů. Loď provede tento proces dobíjení automaticky kdykoliv úroveň energie klesne pod určitý bod. Během cyklu dobíjení má Destiny teoreticky neomezené množství energie, protože energie se doplňuje téměř tak rychle, jak je možné ji využít. IOA vymyslelo plán, jak tento cyklus dobytí využít k vytočení adresy Země pomocí hvězdné brány. Tento plán je však dost nebezpečný a jediné 2 pokusy dosud skončily neúspěšně. Ačkoliv zatímco první byl sabotován, pravděpodobně by stejně neuspěl. Vzhledem ke stáří lodi může Destiny při dobytí dosáhnout přibližně 40% původně navržené kapacity energie, i když zatím jediným znatelným výsledkem tohoto nedostatku energie je neschopnost lodi vytočit 9místnou adresu. Kromě toho se zdá, že další funkce, jako je podpora života a zbraně, fungují relativně normálně, i když pravděpodobně se sníženou účinností a potřebou pravidelnějšího dobíjení, než v případě, když by byla loď úplně nová. Zátěž těchto různých systémů může také značně přetížit napájecí vedení, což často vede k poškození vedení, jejich součástí nebo komponentů a systémů, které dodávají energii. Na začátku po příchodu posádky na Destiny mělo provozování všech dostupných zbraňových platform za následek připětí v celé lodi, které vedlo k výboji v některých chodbách, což mělo za následek zranění některých členů posádky. Destiny má žlutý energetický systém štítu, který může být nastaven tak, aby udržel atmosféru v poškozených částech lodi. Síla štítu však závisí na úrovních výkonu a počtu aktuálně aktivovaných lokalizovaných štítů. Štíty Destiny jsou schopné odolat intenzivnímu teplu a turbulencím korony hvězdy pouze s využitím rezervní energie, a to až do takové míry, že jsou skoro nepatrné každému uvnitř lodi. Během bitvy z Nakai byly rychle vyčerpány energetickými zbraněmi, i když to bylo pravděpodobně způsobeno spíše problémem s přenosem energie, protože poškození obranných systémů je velmi zřetelná a některé části lodě jsou nefunkční. Štíty i zbraně mohly v tu chvíli získat svou energii ze stejného zdroje kvůli poškozeným relé. A tak mohla loď automaticky přesměrovávat více energie k jednomu a méně k druhému pro udržení rovnováhy za účelem chodu obou. Sílu štítu lze také utlumit, aby mohly věci projít skrz ně. Po dalších opravách lodi s pomocí simulace provedené na lodním počítači byly štíty následně schopné odlávat palbě po dobu více než 44 minut od 9 mateřských lodí Nakaiů. Je pravděpodobné, že to nepředstavovalo využití plné kapacity jako v době, kdy byla poprvé vypuštěna, protože loď měla stále rozsáhlá poškození. Štíty Destiny jsou schopné chránit loď při letu hvězdou třídy O, i když se vnitřek lodi v tomto procesu dostane přes teplotu 300 stupňů Celsia. Zdá se, že to nepoškodilo systémy lodi, ale posádka byla nucena dočasně evakuovat loď, aby se předešlo možným ztrátám, přičemž na lodi zůstaly 3 osoby, které měly na sobě antické skafandry. Štíty Destiny neustále mění frekvence v naději na odpovídající nepřátelskou palbu. Čím bližší frekvence, tím menší poškození Destiny utrpí. Naprogramování Destiny však může být přepsáno, aby bylo možné štíty nastavit na určitou frekvenci nebo alespoň relativně blízko k ní, aby byla zajištěna lepší ochrana před tímto konkrétním typem energetické zbraně. To bohužel způsobí, že loď bude zranitelná vůči všem ostatním typům útoků.
Destiny vlastní obrovské množství žlutých energetických zbraní, které se skládají z velkých počtů dvouhlavňových zbraňových věží, umístěných po celém trupu lodi. Tyto věže se zdají být protiletounovými zbraněmi, schopné rychlé palby a sledování, aby zničili menší lodě. S dostatkem času a za správných okolností jsou schopny ušetřit energetické zdroje Destiny. Zbraně čerpají energii ze štítů, zatímco jsou aktivní, což snižuje obranu ve prospěch útoku. Může to však být proto, že některé části lodi jsou nefunkční, což naznačuje, že problémem nemusí být napájení, ale přenos energie. Destiny je také vybavena 4 většími energetickými děly umístěnými na spodní straně trupu. Tato děla, která jsou výrazně silnější než její standardní zbraně, jsou navrženy proti větším plavidlům, jako jsou mateřské lodě. Stejně jako standardní zbraně i u energetických děl Destiny je riziko, že vyčerpají energetické rezervy lodi a mohou dokonce způsobit přetížení zbraňových systémů, pokud budou použity v nadměrném množství, což může zničit loď. To je pravděpodobně způsobeno poškozením, které loď za dobu své cesty inkasovalo. Zdá se, že hlavní zbraně Destiny dokáží zničit velitelskou loď dronů Berserker jen několika výstřely, ačkoliv štíty lodi Nakai mohou odolat větší palebné síle. Destinin nacvitelný pohon nebo také FTL je schopný rychlosti větší než světla bez vstupu do hyperprostoru. Příchod červí díry do hvězdné brány lodi způsobí dočasné vypnutí pohonu, což umožní připojení hvězdné brány. Destiny měla 16 samostatných motorových jednotek FTL, ale poté, co byl odstraněn poškozený, má nyní jen 15. Pohon může normálně fungovat pouze s 15 nebo dokonce i s menším počtem. Dokud všechny lodě obklopují štíty, mohou lodě skákat do FTL, když jsou připojeny k Destiny, ale musí být k lodi bezpečně připevněny, například pomocí dokovacích svorek raketoplánů, nebo mohou být výslednými napětími roztrhány. Při vstupu a výstupu z FTL se na několik sekund naruší komunikační zařízení na velkou vzdálenost. Neočekávané anomálie, jako je gravitační tah z neprozkoumané hvězdy, mohou způsobit, že Destiny vypadne z FTL, ale automatizované navigační systémy mohou upravit kurz Destiny pomocí podprahových motorů, aby zabránili kolizi a vrátili se tak zpět do kurzu, aby se znovu aktivoval FTL. FTL motory musí zůstat aktivní po dobu 4 hodin po skoku a neaktivní po dobu 3 hodin, když jsou vypnuty. Zapnutí nebo vypnutí pohonu mimo tyto doby může mít za následek katastrofické poškození pohonu. Tak to by bylo. Pokud by vás zajímala hvězdná brána, která se nachází na Destiny, tak vpravo nahoře budete mít v kartičce odkaz na video, které je věnované přímo této prvotní hvězdné bráně. Jinak dolů pod video mi napište, jaký další video chcete, jestli o technologii, o civilizaci nebo o určitých postavách. Jinak zde můžete vidět zeď slávy patronů na Patreonu, kteří svými příspěvky podporují chod tohle kanálu, jeho budoucnost a také nezávislost, to se týče produkce, protože od května přestanu mít reklamy neboli monetizaci ve videí, protože od května budou na YouTube nová pravidla, takže asi tak, čili veškeré výdělky tady z této produkce budou z Patreonu, takže díky všem našim tady patronům, kteří vidí v této produkci potenciál. Kdybyste měli zájem o podporu skrz Patreon, tak dole v popisku máte odkaz na Patreon a tam nalezete veškeré informace, co se týče benefitů a další věcí. Jinak bohatě stačí $1, což je 22 korun, a budete mít přístup k bonusu. Jinak dole v popisku videa máte odkazy na mé sociální sítě, na můj Steam, na můj PlayStation účet, kdybyste mě chtěli sledovat, jak se mi vede ve hraní. A jinak pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, zvonek a hlavně sdílení. A pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba. To je vše, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalšího videa nebo u dalšího streamu. A do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká.